Dámy a pánové, já vás vítám u mýho asi posledního dílu na hru Mafia 2 Jimmyho Vendetta. Jdeme nejdříve na krádež auta, což je náš první úkol, to znamená ukrást auto Escort Bailey, to znamená nevím, takže přečteme si tady ten článek, nevím, co bych si bez Jimmyho počal, co je opravdu nejlepší, mám pro tebe informace, kde můžeš najít Escort Bailey, je to super kára, zajdi si pro ní a nech si, zaslouží si to. Díky moc, kámo, moc si to vážím, snad bude zničená, to víme. On mi to bude aspoň blízko, jo, dobrý, je to kousíček. Na časový limit, doufám, že žádný typci u něho stát nebudou. Že to auto bude v pohodě na ukrad, na, jakože na to, abych ho ukradl. A ono je přímo tady. Pora. Nauč se řídit, debile. No a Oyster Bay. To jste mě moc nenadchli, jako Oyster Bay, fakt jako moc ne. To je daleko. A jo, kousíček. Prosedujeme pachatele nehody. Já vám dám takyho pachatele nehody. Pronásledujeme rychle jedoucí auto. Potvrzuju. Dobrý, v pohodě. Dobré, jedeme, dělej, Jimmy. Čerstvý horký párky. Sakra, to je rychle. To je? A ještě nejlepší, před tebou jezdí policajti, to miluji. Pro nás jedu rychle jedoucí auto. Pane, jsem rychle jedoucí auta. Rozumím. Se ukáž mašin. Rý, ale oni neví, oni vůbec neví. Anto! Hotovo! Úspěch, gratulace, dokončil si všechny mise pro překupníka aut. Všechny mise si můžeš zahrát znovu a zkusit dosáhnout lepšího score na zebříčcích. Hra zaznamenává jen tu nejlepší score, kterého u mise dosáhneš. Výborně, tohle máme hotový. A máme tu ty dvě mise, takže Don. Jenom Don. Jedna mise. Jo. Tak jsem se dojebal, no. Já jsem si dělal dvě mise. Bude jedna. A nebo mi zatím naběhla jedna mise a pak mi naběhne druhá. Možná tak. No, uvidíme. Jo. Uměte už. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Hej, běžte už taky do prdele. Potvrzuju. A platíme pokutu. Dělej. S takovou někoho brzo přejedete. No, tak vám zaplatím pokutu. Furt kvičíte ty vole, tež. No, poser z toho. Pane police. A dej se konečně do pucu, kamaráde. No, teď jdej do puči. Tak, znova! To rozpálíme. Tak, no mise už je tady, za tím rohem. Takže uvidíme, co nás bude čekat. Pro nás sledujeme pachatelé nehody. Pachatele nehody. Potvrzuju. Já jsem nebyl pachatel nehody. Tu. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Já jsem rychle ty vole, 4 hvězdy. To mi choď do piče. Tak. Don, dostal si velkého sala přesně tam, kde ho potřebuješ. Samozřejmě si přivolal všechny své lokaje na pomoc, ale to je fuk, stejně by se o něj musel postarat. Zabij je a na dobro zlikviduj rodinu Gravina. Takže fakt si to rozděluje, teď bude tahle mise a pak mi skočí poslední. Asi, teda. Skočím do toho auta. Zajedu za něma, chlapcema. Tady vás už sejmout. Tak pojďte mi, jeden po druhým. Až to začíná.
Au, schovej sa, schovej sa ďalej. Dobrý. No. My sme mali první partu. Pozor, pozor, pozor. Tak. To je tu strany. Dobre, mám ho. Výborně. Hej, zmrde. Hora. Kať. Ešte niekto? Ha? Dobrý. Kto zás? Ué. Dobrý, vezme si ganu. Kolik vás tu ještě bude? Dobrý. Ještě někdo? Nějaký pán na holení. Hele, hele, he. Andy. Tak, co si až prdel. Hele, tak máme novou taktiku. Znamená, musím taktiku naběhnout k velkému salovi, sejmout ho a pak nějak se stát ven. Takže vezmeme auto. To auto jsem si nechal sválně tady. No ale já se nevstanu přes ty velké auta. Že jo? Já se nevstanu přes ty velké auta. To bych chceli. No jasně. Kdybych to dělal. Tohle. Ježíš, oni mě s tím měl zabít. No nic, vytáhneme ani těžší kalibr. Rychlej kalibr. Nějaký prostě, co fakt jako nebudou čekat. To znamená nějaký úplně big kalibr. Vezmeme, ano. To je přesně ono. To je přesně ono. Tak pojď. Překvapkoši, co pak je? Je, teď mě úplně vymelou, ty typci úplně mě vymelou. Šum na ně. Pojď mě do drbou. Musíš mě trefit. Dobci. Tak. A dělej, dělej. Dělej, jeď. Tak jdeme tam. Tak. To je vončo. Stup.
Hej. Tak. Jeden. Druhej. Tak, dělej. Co je? Ha? Tak. Adios, debilos! Tak je mrtvej sal! He, blbec. Musí naběhnout teď. Ještě někdo? Hello? Jsou asi všichni. Zimno mezi oči. Já se si kurválek. Nepotřebuji auto. Nepotřebuji zbraň, která mi přehodí včas. Prdele už. Půl hodiny čekám, než se mi ta zbraň kurňa přepne. Hele, tahle taktika bá do... Hele, vymelu granátama tady ty. Dívej se, čum na ně, nebudu vědět. Půjdu? Sala se mu granátem. No, jen si střelajte, chlapci, já si nastoupím. Znova tam najedu. Dělej, dobré, jsem tam. Dobrý, jen si skvělejte si, chlapci, jen si skvělejte. Tarararam. To je. Ano, koukej před sebe, ti neučili se. Já to auto nechám tady. Ne, blbé, jsem spadl do vody. Spadneme do vody. Idioti. Tak. A já bych měl granátem. Idiota. Čum na mě jako vymelu. Dělej! Kam mi to zmizlo? To mám ale dost. Dělej. Je to vůbec normální? Když půjdu druhou stranou? Dělám. Ugh!
Hele, nastup si. Dělej! Jimmy, ty píčo! Dělej! No, tebe se strašně bojím. Bojím se tě moc. Ale mi, že jdu do piče. A, tady střílejte klidně, chlapci. Střílej. Tu máš. Idiot. Dobré, jedem. Dělej. Bum ho, ráž ho. Dobrý. Jsem venku. Mám to. A máte popisku, chlapci. Máte popisku. Já jsem dokončil misi. A už mi chybí jenom tam Brody. What? Jako what? Jako takhle skončí jako tupě mafie, tu je mise. Já jsem úplně slepej. Tam to má blbý. No to má blbý, protože ho zabiju. Jsou rychlejší auto. Myslel mi ještě auto? Ne, nezůstalo mi. Jo. Jsou taky shitty auta, tady jsou teďka. Ty věsnáty auta. S tím nechceš ani jet. Co to je? Ulička, vole, hnusných aut. Zřejmě kradené vozidlo. Rozumím. Toto je kradené vozidlo, někdo ukrad? Já tak si, čeho dálku, ty vole. No, schýlej si, budečku. Hej! Tak jo, zabijeme ještě Tama Brodyho, já jsem si vyběl konec hry, kámo. Že to končí takhle tupě. Že zabijeme velkého Salažana, ukázka nic prostě. A ona asi ukázka bude až po smrti Tama Brodyho. Ale prostě jsme zabili Sala, spíš bych zabil než Tama, bo tam byl takový menší. Hajzlík, jak ten Sal. To je větší hajzl. Ale asi Jimmy to vidí naopak, asi většího hajzla se zbavit chyb než toho menšího. Podle všeho. A jo, uvidíme. Dobrý, v pohodě. Jak to daleko? Ještě furt je to hodně daleko. Ale už se přibližuju svým cíli. Mimochodem, dnešním dílem, jak říkám, ukončuju tuhle sérii, protože dneska to děláme poslední misi. Teďka momentálně a konec let's play na Mafii. Joovky už natáčet nebudu, ale je mi jedno, kolik tam bude lajků, kolik komentářů, ať natočím joovky. Fakt už joovky natáčet nebudu. Takže už bude nějaká nová hra. Vlastně teď jsem přemýšlel, jakou hru místo Call of Duty. Takže uvidíme, co bych mohl natočit. Hodně přemýšlím. A co místo Mafie, samozřejmě je tam furt ještě ta FIFA. Tu FIFA bych mohl taky dotočit, Journey. Ale já furt nejsem tam, kde potřebuji být, v té Journey. Tu mi tam chybí kousek, aby se tam dostal, takže nevím, jako jestli tam vůbec dostanu, jestli vůbec půjdu do té Journey, to fakt nevím. Uvidíme. Když tak by to byl nějaký úplně nový let's play. A ještě hodně popřemýšlím, jaký let's play. Jo, super. Dobrý, v pohodě. A tady je ta mise v ocelárně. To jsem čekal. 4 hvězdy má. A to by měla být ta poslední mise týhlety hry. Tak. Tam to má blbý. Nastal čas navštívit Tama. Terorizoval si ho, zničil jeho gang, zbavil ho všech příjmů.
Teď už toho kreténa zbývá jen zabít. Měl vědět, že si na tebe má dávat pozor. Zabij Tama Brodyho. Jednoduchý úkol, ale těší na udělání. Doufujeme, že... Už tam pojedeme. Fakt až kocelárně pojedeme. Ty vole. Tak jo. Až kocelárně teda. No. Haló. Vypadáme si úplně nějaké nejlepší gany, přímo tohle. No. Ale už. Tak jeden mrtvej. Ještě blíž. Až sem. Tak. Pěkně. Mezi očka. Dobrou noc, debile. Tak, nečekal. Nádhera. No jo. Easy. Adios, debilos. Vylez. Dobrý. Taky hotovo. Hele, oni mají ten samopal. Paráda. A je po mně. Tam zdráš. Jsi jak posranej. Pěkně. Dobrý. Zabijeme. Adios, debilos. Mezi očka. Adios, debilos. Hotovo. Draj. To je jako všechno. Bez ukázky. Prostě bezpečná zóna. Dobré, dobré. Hotovo.
konec je tady. Teď je to konec. Tak, zabil si své nepřáteli, organizace jsou zničené, ale ještě si neskončil. Gravina a Brody, ti debilové byli pěšáci. Stál za nimi jediný chlap, najdi soudce Hillwooda a zabij ho. To ještě není konec? Ty vole. Ještě je Hillwood. To mi jako kde? Hej, já jsem asi úplně slepej. Tady! Velký šéf! Já jsem fakt byl slepej. Hej, já tu mám nějaké dobré auto. Jak to, že už tu není do prdele. Musím být tady ty kraxně. Připravené gany. Jdeme na ně, jdeme na ně, jdeme na soudce Hillwooda. To je ten největší big boss. Sal ani tam Brody byli takový spíš jeho pěšáci. A to je ten největší týpek. To musíme sejmout, aby jsme byli úplně spokojení. Tak se ukáž, maši. To vezmeme trošku rychle. Hillwood, před náma. Připomtejte se. Dobré, dobré. Sakra, to je rychle. Sakra, to je rychle. No ale už jsme docela blízko. Jo, jsme blízko. Tak pojedeme hezky fajně po rovince, tam to zase trošku nažené. Zase trošku ohulíme. A tady tou rovinkou za zatáčku by měl být už soudce Hillwood. A ten bude těžký, si myslím. To bude teprve, si myslím, těžká mise. Jo, super. Tak. Brzda, ty myslím, že tam jde brzdu, tak už já to udělám takhle. To ubere. A pak udělám tohle. Dobrý. A soudce Hillwood by měl být už tady. Je to tak. Greenfieldu. Hlavní Šulda. Velký šéf. Jsi na konci své krvavé cesty. Čeká tě poslední hnusná svině. Soudce Hillwood. Největší mizera v Empire Bay. Ovládá policii, soudy, dokonce i gangy. Na chvíli, kdy tě poslal do vězení, nikdy nezapomeneš. Ukaž mu, co je to spravedlnost a pošli ho přímo do pekla. Zabij soudce Hillwooda a jeho tři pomocníky, ty vole. Tolik vás tam je, taky gang tam jste, jo, taky gangbang. Taky gangbang. Není normální, nejste normální chlapci. Ale dobře, jej zajedeme. Doufejme teda. A už tam jede hudba, už jede hudba. Ale už tam někdo střílí, už tam někdo šije. Tak granát. Sol granát. Hej, co to je? Tak. Uh.
debile. Dobrou noc, debile. Adios, debilos. Jdeme tam další. To se jmeme hnedka. Už ani nedá dobře skrýt. Chci být dobrý. Jeden pomocník. Mě je tady v baráku. Ty vole! Poslední gádžo! To je poslední gádžo. Ty vole! Budeš chtěl využívat ty granáty trošku víc? Když je mám. Takže tam úplně vyjedu. Já zkusím nejdříve autem, možná se razit toho typka, toho prvního. No granátem, prostě granátem ho sejmu. To je nejlepší granát. No a Hillwood už pak by měl být v pohodě, doufejme. Teda. Zabijeme ty cky, tak pak už Hillwood snad bude v pohodě. V pohodě. Nebyl dobrý nápad. To nebyl dobrý nápad. Granát. Jdeme použít granát. To nebylo dobré. To nebylo dobré. Velký šéf, ty vole. Velký šéf. Pozor na něho. Pozor na tyho klepeta. Ty pomocníci, ty vole. To asi taky frajer není, když má pomocníky. Kdyby byl taky frajer, tak jede sám jenom se svojí partou a nemusí mít nějaké pomocníky. Ne? Řekněte, že ne. Prostě ty BG posrané za ušima. Tak. Tak pojďte mi chalani, mám granáta. A nemůžu se použít. Uuuu.
přebijem. Tím máme nabito. Ulala! Tady potřebujeme tvrdou sílu. Nějak. Nemám ho rád. Pěkně. Poslední. Odkaď zas, kurva! To jsou taky... taká píča! Aspoň ten časový limit by mohli do píče, ne? Aby mohl v klidu se rozmýšlet své kroky. Ne, my máme rádi čas. Blbci, vole. Idioti. Kreténi. Toto vymýšlí také mise. Ne, džovky už fakt ne, jako už jak mi jenom píše džovky a dělám. Tak mu já je zabiju. To je regule. Přichcipni, máš granát, nažer se. Někdo. Dobrý, jdu to přeběhnout sem. Sejmeme puškou tam toho typka. To by mělo být easy. Myslím si to teda. Doufejme v tom. Pojď, chalane, pojď. Ty pičo. Ober reflex. Pušku a dělej. A dělej. Píšeme místo. A vy jste fakt úplně kreténi, ty vole, nebo já fakt nevím. Já už fakt nevím, co dělám špatně. Mezi vočka! Kuli vočka! A dělej. Drej. A ještě tam jeden. Ještě tam jeden chuj. Jeden chujo. Au.
Pennywise. Úplně si to oběhnu jak chuj. Sam. Hej, blbec. To je normální. Mějte tady, kámo. Ale čekám, kdy to bude. Adios, debilos. Tak. Je to furt chyli, kámo. Ne. Já na to nemám. To nestříli. Hej! To není možné! Ty vole, já to nedám, posyní mi si ty vole. Dá se to tu znova. Celý fail. Hudba. Dělej, no, hudba pojebaná, no. Granát. Inženýr granát. Co to je? Tam ten granát nechtěl letět. Chápete, on ani ten granát tam nechtěl letět, dej ty pičo, tam mám také nervy. Také nervinky mám, menší no. Ty bude hodinový díl, hoši. To si pište, hodinový díl s Jirkou. To si nezvykejte.
Já to dneska totiž dodělám tu misi a i kdyby se tady přetrhl a i kdyby si tady musel zlomit vás. Teda vlastně myslím, protože si zlomím vás, tak už asi nedohraju. Ale to je jedno. Prostě to udělám za jakoukoliv cenu. Ano. Takže prosím vás, neštvěte mě. Nechte mi udělat tu misi. Ovšem teďka bych chtěl hodit granát. No! Tak se mi to páčí. A ještě žil. Au. Heblbet. Hey, idiot. Mám ještě tři granáty. Co robíš? Tak vylez. Dělej. No! Kouk na strejdu. Oh. První. Hej, piča, nevymachaná. Ty vole, já jsem fakt teď taky blbeček, já fakt používám ty vole, jsem už vevnitř toho kripla. Já používám ten tu pojebanou pušku. Ta se hodí jenom na dálku a ne na bitvu s čtyřma typkama, který mají Thompsona. Jirko, taky myslí trošku hlavou, když do něčeho jdeš. No. To je logicky, že jo, čtyři typci s Thompsonama a jeden s puškou, kdo asi vyhraje. Na blízko. Já si, že typci s Thompsonem, protože je to rychlá zbraň, kropí to nehorázně počtu nábojů za sekundu. A tož moje vystřelí jeden náboj a ten jeden náboj je smrtelný pro ně. To jako uznám, že ano. Tak se to dělá. Mohl bys držet piču, ty. Netom nedoletne! Jsou granáty za všechny peníze, ty. No, hele. Se to páčí? Chcete mě dokropit? Budu kropit do vás. Pojď mi. Tak. Easy business. Jdeme dovnitř. Někdo? Já ti kurva ukážu, chlapečko. Není prdel. Divák piča. Divák dement. Dementor. Ten. Dobrý. A poslední. Je tam jde na holce. Tak. Dobrý. A toho odsnajpru jen. Dementa.
pomáhat sniperem. Aby se s ním vůbec rád. Dobrou noc, debile. Hele, kámo, ty se uklidni. Jo, tam máš tu bouchačku. Nevím, kdo jsi. Ale zkoušit dlouho nebudeš. Si říkám. Tě ručím jako Jirka. To ručím, že ty už prostě dlouho žít nebudeš. Co u Tailwood? Mojím rukám. Jsem dobrý. Ale on je vevnitř. Tam nechci jít. To mi nedělejte, chlapci. To mi nedělejte. On by málo života. My jsme měli. A soudce je... Kde je soudce? Soudce je tady. Vevnitř. No hele, ale plnou zbraň, jo? Prosím. Syn máme z oči. Úplně nepočítám. Aha. No nic, já to tu ukončím, jedím teda čus. Dámy a pánové, já vás tu vítám u pokračování toho posledního dílu. Minule jsem to nestihl dotočit, protože bohužel přišla mamka. Teďka už mám klid a jdeme zabít toho Hillwooda, který teda jako doufáme bude už v pohodě, protože ty vole, pokyl jsem ty typky a už mi chybí fakt jenom Hillwood, hnedka na první pokus. Takže zase důkaz, protože když si člověk natáčí, tak prostě není co prej, ale to úplně easy miss. A mám to! Oh! Tady byl soudce Hillwood schovaný. A jako z ničeho nic, všichni jeho typci zmizeli. A Jimmy může všechno podpálit. Tak, to je konec pana Hillwooda a celé jeho bandy, včera pana Gravina a tam Brodyho. A ty kdyby ho teďka někdo pes zaskal u vchodu, ne? Jivo, to by mě asi dojebalo. Jo, to je ten, co nám dal ten úkol. To nebyl Gravina, to byl tady ten, co nám dal na začátku zrady Jimmyho úkol. Jak tam byla ta ukázka, to bylo u něho. A ono tak jako zastřelil, jo, měl jsem nechat podpálit. Já za něho srát už. Byl se podpálil. Gratulace, dokončil si scénář Jimmyho Vendetta. Všechny myslím si můžeš zahrát znovu a zkusit dosáhnout lepšího skóre na zepříčcích. Hra zaznamenává jen to nejlepší skóre, kterého umyslně dosáhneš. Tak, a tím máme dojetou Jimmyho Vendettu. Tohle je taká krátká dodělávka. Já vám děkuji, jste si celý let's play sledli. Pokud jsem celý let's play líbil, dejte like. Určitě nezapomeňte, že v komentářích nebo vlastně v popisku bude celý playlist na tuto hru, pokud jste viděli celý až poslední díl a chcete vidět celou sérii, celý moje faily, celé moje super udělané mise. No, tak. Tak určitě nezapomeňte dát teda like a my se uvidíme u další let's play série. Pokud s tím vystřelíš, poletíme oba až na měsíc. Vypadni sakra odsaď, já se tě nebojím. Ne, prosím, nechte mě na pokoji. Neboj se mě. Oh, koleno v piči.
Kolena v piči. Ty jsi chcípl na koleno. Tak je blbý. Podezřelý je ozbrojen. To je jedno, já se schovám za roh. Dobře, já vám děkuji, ty si toho let's play... Ty vole, drž hubu! Ty si tu let's play sérii pro... jakože... shlédli. A my se uvidíme u dalšího let's play, zatím teda. Čus.